Hned jak jsme za vámi přijeli, pane Kopřivo, tak vy jste mi dal do ruky rýč. Proč? No je to tak v pořádku, protože jsme se rozhodli, že ukážeme našim divákům výsadbu okrasných cibulovin. Ale vysazování do běžných záhonků nebo do truhlíku, to už myslím si, že všichni znají. Ale my budeme vysazat do trávníku. Je to z toho důvodu, že vlastně v tom trávníku na jaře, než ta tráva vůbec zejde, nám vykvetou tyto krásné jarní cibuloviny. Takže Tomáši, začněte, vyrýjte kruh, ten kruh zhruba o průměru takových 70 cm. To je velice nutná věc. Jinak budeme tady vysazovat narcisy, můžeme použít i tulipány samozřejmě, dají se použít sněženky, bledule, krokusy, čili ten výběr je ohromný a myslím si, že je ideální udělat takovou kombinaci, protože potom je to samozřejmě pestré. Takových kruhů můžeme v záhonu udělat víc na více místech, určitě nepravidelně, bude to na jaře nádherně vypadat. Tak, to je přesně ono, ale vidíte, že ta zem tam přece jenom není to pravé. Takže tu zem bych ještě tak do hloubky takových 15-20 cm odstranil. Takže odstraníme, dáme ji na stranu, můžeme to potom použít do kompostu a nahradíme ji kvalitním zahradnickým substrátem. Výhoda toho substrátu je v tom, že je univerzální, takže pro cibuloviny je úplně perfektní. Navíc je to substrát, který obsahuje velké množství humusu. Tady je vidět ta kvalita na něm a je obohacený dokonce o živiny, čili obsahuje dusík, fosfor, draslík a další mikroprvky. Takže vlastně základní výživa pro ty cibuloviny je nachystaná. Já si myslím, že já už mám také hotovo, takže teď tam můžeme dát substrát, ale jakým způsobem my si ty cibuloviny připravíme na tu samotnou výsadbu? Ty cibuloviny jako takové, byť jsme sem dali kvalitní substrát, nebudou mít úplně ideální podmínky, budou mít trošku stresové podmínky. Je na nejvýše perfektní namořit je v lignohumátu. My jsme doposud ukazovali lignohumát kapalný, ale teď je k dispozici i granulovaný, který se velice dobře rozpouští ve vodě a navíc je krásně nadávkovaný. Ten sáček nám vystačí na 5 litrů vody, čili to je poměrně velké množství mořidla. Pokud samozřejmě bychom ten lignohumát používali pouze pro zálivku, je to pak na 10 litrů vody. Cibuloviny v tom budeme máčet zhruba po dobu 3 až 5 hodin a potom můžeme i hned přistoupit k výsadbě. Výhoda takového moření je v tom, že cibuloviny jsou odolné chladu, jsou odolné stresu z počasí jako takového vůbec, jsou odolné dokonce i škůdcům a chorobám. Přitom je to přírodní přípravek, který obsahuje huminové a fulvové kyseliny, takže je to to, co do zahrady patří. Jak vypadá to samotné sázení? Jak daleko od sebe, kolik jich tam máme dát, do jaké hloubky? Já myslím, že na tohleto místo se klidně dá dát 20 cibulek. Ta hloubka všeobecně se řídí velikosti cibulky. Nad ní by mělo přijít dvojnásobek velikosti té cibulky zeminy. Takže pozor, malé cibulky budou podstatně blíž k povrchu než takové větší cibulky. Vidíme, že tím, že jsme si dali ten kvalitní substrát, tak se nám to velice dobře do toho sází. Takže já tady zasadím tyto tulipány a narcisy. A Tomáši, vás poprosím, jakmile to dosázím, přiklopíte to zpátky tím drnem a klidně to můžeme ještě pořádně ušlápnout. Ale než to uděláte, já bych možná využil i ten zbytek lignohumátu, který nám zbyl tady z moření. Použijeme ho k zálivce. Ty rostlinky vlastně dostanou další dávku a odolávají tomu stresu samozřejmě podstatně lépe. Je možné v lignohumátu mořit například i česnek? Na moření česneku je lignohumát úplně perfektní, ale samozřejmě teď na to ještě není ta doba, s tím počkáme až do konce října. Teď ale, když jsem sem takhle umístil ten dran, přece jenom určitě mi skrz to na jaře ty rostliny prolezou. Ta energie těch cibulek je velká, vylezou a nádherně ten trávník na jaře rozkvetou.